Idols. Jo. Krása je to. Tady jsme teda. A jdeme sem. Předem, necháš si špičku trochu dole a on tě to odsadí od té stěny. A nadhodíš pádlo přes břízu, čelo a odplaveš. Jo jo, tady je někde tam, jsem tam někam takhle hodil v té straně pryč. Takhle prostě projedeme s domácí variací krutonku. Ty už se ti to smaží dost. Jo. Když jsme si posunuli. Už mají hadry na turnikety. Podlaze u sedačky. Věš, stoupujem to.